Neotax. Neotax jako partner pro práci v zahraničí. Jste agentura, která zprostředkovává práci v zahraničí? Nebo znáte spoustu lidí pracujících v zahraničí a obracejí se na vás se svými daňovými problémy, jako třeba musím podávat daňové přiznání, musím přiznávat příjmy doma, dostanu stržené daně někdy zpět? Potom spolupráce s Neotaxem je pro vás to pravé. V první řadě pomůžeme vašim klientům a známým s daňovými otázkami a problémy, na které se vás ptají. Takže vy se můžete věnovat nerušeně svému biznisu. Všechny potenciální klienty zaznamenáváme do přehledného reportu. Díky tomu máme přehled o provizích, které vám vyplatíme za každého reálného klienta. Na svůj web si také můžete vložit odkazy na užitečné články na našem blogu. Také můžete použít naše přihlášení do daňového účtu pro své klienty. Jednoduše, vytvoříme vám obsah na míru týkající se daní v zahraničí. Pro vás jako partnery Neotaxu nabízíme řešení daňových otázek vašich klientů, provize z jejich plateb Neotaxu, ale také integraci služeb Neotaxu nebo blok článků s daňovou tématikou pro váš web.